12. března 1999 jsme vstoupili do NATO. Za necelé dva týdny letouny Aliance začaly bombardování Jugoslávie bez mandátu OSN. Bylo to 24. března 1999. Tog dana, 26. marta, ispred moje kuće su došli moje prve komšije. Za moju nesreću, oni su sreli moga sina Slobodana, zvanog Bobana, i rekli, ajde Bobane, hoćemo da idemo za Crnu Goru. Tu gore u Rugovu, njih je susrela OVK vojska UČK i u njih je uhapsila. Pitali su, gde idu oni za Crnu Goru, šta ćete tamo da radimo? Kaže, imate kod nas da radite. Pošto je moj Slobodan znao odlično da govori albanski, oni nisu znali da je on Srbin i oni su tog prvog dana radili kod njih. Međutim, drugi dan je došao neki komšija i rekao je da imaju jednog Srbina i oni su tog dana odveli nekuda mog sina i od tada ne znam ništa što se desilo sa njim. Dnešní Kosovo a Metohije. Svět jim zkráceně říká Kosovo. Jihosrbské provincie okupované od roku 1999 státy NATO, poté pod správou OSN. Rekordní nezaměstnanost, vysoká kriminalita a zbytky srbské populace přežívající v ghettech. Kosovští Albánci sní o svém samostatném státu. ...78 dní trvaly letecké útoky na Srbsko. Bylo vypáleno přes 1000 raket Tomahawk. Škody dosáhly 100 miliard dolarů. Srbové tím byli trestáni za Miloševičův režim, který podporoval Srby v Chorvatsku a Bosně a nakonec bojoval proti albánským separatistům na Kosovu. V rámci kampaně byl pro demokratický svět vynalezen i nový orwellovský pojem – humanitární bombardování. Tady například umírá noční směna techniků srbské televize. Když v roce 1913 Osmanská říše opustila jižní Srbsko, zanechala tu pestrou etnickou směs. Po každém srbském povstání, a bylo jich za pět století turecké nadvlády několik, následovalo vyvražďování a exodus Srbů na sever. Turci pak rozdávali křesťanské majetky muslimským dosídlencům, především Albáncům. Srbové však tvořili stále přes 50% obyvatelstva. Pogromem na Srby začala první světová válka. Rakousko-Uhersko mělo na Balkánu imperiální ambice a samostatné Srbsko mu stálo v cestě. 2,5 milionu zmařených srbských životů, to byl válečný účet na začátku 20. století. Srbská armáda ustoupila, ale nikdy se nevzdala. Patřili k vítězům a našim spojencům. Albánští separatisté byli nepřátelé Královské Jugoslávie.
dokud existovala, nemohli naplnit svoji vizi etnicky vyčištěné Velké Albánie. K Albánii chtěli připojit Kosovo a Metochii, část Makedonie, část Černé Hory, další kus Srbska a severní Řecko. Zvláštní plán, když si uvědomíme, že etnických Albánců bylo tehdy všude na těchto územích méně než polovina. Jaro 1941. Jugoslávii přepadl Hitler. V Chorvatsku a Bosně začíná vyhlazování Srbů srovnatelné s holokaustem. Kdo se chce zachránit, utíká do lesů k partizánům. Druhá světová válka bude stát Srby téměř 2 miliony životů. Jižní Srbsko obsazují Italové. Pod jejich patronací vyhlašují albánští nacionalisté Velkou Albánii. Také na Kosovu začíná etnická čistka. Srbové jsou vražděni, je uchvacován jejich majetek. Zabití Srba je pro albánského šovinistu hrdinný čin. 70 tisíc srbských rodin muselo Kosovo narychlo opustit. Odpor proti fašistům v celé Jugoslávii vedle srbského nacionálního odboje vedli především komunisté. Vítězství Titových partizánů na konci války ale zdaleka nebylo vítězstvím kosovských Srbů. Maršál Tito dekretem zakazuje několika desítkám tisíců Srbů návrat domů na Kosovo. Jejich domy a půdu postupně rozdává albánské chudině. Můj děda je za vreme partizána byl normální građanin i sve, ale pošto jsme měli 50 hektara zemlište, familia Solić ovde, oni jsou posle toga kad došlo taj otkup žita, dali da da otkup žita dva vagona, deda dao dva vagona, posle mu nakladno još dva vagona, deda nije mogao da da dva vagona, nije imao dva vagona, oni nas isterali iz kuće, u našu kuću koja je bila najveća kuća tu, koju smo imali 500 komada ovaca, 100 grla velike krave i mislim one kompletno i svinje i sve, to je sve uzeto od strane partizana. Oterani smo iz sela u susedno selo Korišu, tamo smo živjeli par godine, dedu nam 2 godine i pol bio u Nišu, 5 godina osuđen, 2 i pol godine bio dobio asmu, poslije ga pustili, zašto ga pustili? Hapsili ga, tukli ga u susedno selo, u Srbiji su tukli, vukli mu brkovi, udarali ga u zatvor i sve živo. Zašto? Pa zato što je bio, što smo imali veliko zemlju, veliko bogatstvo, zvali ga Kulak i to. Albánské rodiny utíkají z bídy a překračují hranice do Jugoslávie. Dostávají majetky srbských kolonistů, kterým Tito zakázal po válce návrat. To vše pod hesly o vzájemném bratrství a jednotě národů. Rastu jsem na Kosovu i Metohiji u selu Donja Dubnica kod Podujeva. To je mali gradić gdje su živjeli i Srbi i Albanci. Naravno, nekada su živjeli samo i u stvari isključivo Srbi. Prvi komšija, pored moje kuće u tom selu, došao je direktno iz Albanije i tadašnje rukovodstvo oblasnog SUP-a Priština mu je kupilo imanje kao neku vrstu pomoći jer su oni izbjegli kao emigranti iz susedne Albanije. Delovali su jako siromašno, tako da je moja porodica uvek njima izlazila u susret, pomagala svim sredstvima, od hrane, garderobe i drugih sredstava za život jer su u tome tada uskodevali. Po válce se celá Jugoslávie mění. Z agrární země se stává zemí průmyslovou. Titovi komunisté hlídají rovnost mezi národy a menšinami. Za projevy nacionalismu jsou tvrdé tresty. Za projev velkosrbského nacionalismu se však považuje i kritika protisrbské politiky režimu. Albánci na Kosovu získávají nevídaná práva. Jejich hospodářský i kulturní život je bohatší než v mateřské zemi. Mají vlastní školy, včetně vlastní univerzity, svůj rozhlas, později televizi. Albánské rodiny mají daleko větší počet dětí a demografické složení se začíná na Kosovu výrazně měnit. Konec 70. let představuje v Jugoslávii roky hospodářské krize. Na albánskou menšinu dopadá snad nejvíce. Nízké vzdělání a malá znalost jazyků jim brání odejít za prací. A na Kosovu práce není.
Albánským rodinám, které mají většinou velký počet dětí, se nedostává bydlení. Cena půdy na Kosovu jde do nereálných výšek.